Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s... Dnes naše pozvání přijal obávaný a respektovaný moderátor Martin Veselovský. Dobrý den. Dobrý den. To obávaný je... Nevím, jestli to úplně sedí. Martine, vy jste v jednom z rozhovorů, ve kterém jste seděl na straně hosta, prozradil, že vás uspokojuje to, když grillujete svého hosta. Jsou někteří hosté, kde vás to uspokojení těší více, nebo kde vás to uspokojuje více? Vlastně asi ano. Já jsem to myslel tak, že jako v momentě, kdy na to grilování dojde, to znamená, že dojde jako na to, že ta příprava vlastně se střetne a potká s tím, co se potom opravdu děje před kamerami, takže to vlastně přináší nějaké uspokojení. A v momentě, kdy tam je člověk, který je jako placený z veřejných peněz a který evidentně třeba lže nebo něco dělá nesprávně a má pocit, že z toho nějak vykrouží úplně v pohodě a ukáže se, že díky naší přípravě se to tak nestane, tak pak to uspokojení je opravdu velké. Jak je podle vás nebo pro vás složité udržet si jakýsi odstup, nadhled, možná nenechat se ovlivnit názory svými politickými názory, názory médií jiných? Jak je to pro vás složité? Jednak si myslím, že to skoro nejde, protože to by se člověk musel zaklapnout před světem a být jenom sám se sebou, což by se asi za chvíli zbláznil. Ale... myslím, že během let jsem nějak nacvičený na to nenechat se ovlivnit, když tam na té druhé straně sedí někdo, s kým hodně nesouhlasím z principu. Tak to umím líp, než když tam sedí někdo, s kým souhlasím. Protože když tam sedí někdo, kdo mi je případně příjemnější, nebo u politiků jako názorově mi to víc konvenuje, tak mám vlastně tendenci na něj víc tlačit. Jako víc mu to vlastně dát sežrat, abych jako kdyby... zastřel vlastně to, že mi to dává třeba smysl. Takže je to komplikované, tak. Je podle vás někdy v politickém rozhovoru prostor pro nějakou empatii? Určitě. Byť to tak mnohdy nevypadá, tak si dokonce myslím, že by tam měla být. Protože až na některé lidi, kteří jsou naučeni všemi mediálními tréninky, aby vlastně tam oni sami vytlačili pryč z toho svého prostoru nějakou emoci a tak dále, to mají to všechno spočítané, tak myslím, že když na druhé straně u toho moderátora není nějaká citlivost a empatie, takže to potom je, když spolu mluví dva roboti. Jak máte nastaveny hranice pro položení opravdu nepříjemných otázek? Jsou některé otázky, které jste si třeba připravil dopředu a bylo vám to tak blbé, že jste je nakonec nepoložil? Jasně. Teď jsem přišel z rozhovoru s olympionikem československým z roku 64. Úžasný pán, 81 let, ale je ve svazcích vojenské kontrarozvědky. A já jsem tam měl připravenou nějakou jako strukturu. A on vlastně odpovídal takovým způsobem a tak se k tomu jako postavil, že jsem se rozhodl už na to dál netlačit, protože už bych si připadal vlastně trošku divně. Takže třeba tohle to je jedna z hranic, ale je to extrémně individuální a případ od případu a situace od situace. Jsou některé hraniční otázky u politiku? Toto je třeba případ úspěšného olympionika a dá se to možná i pochopit. Ale jak to vnímáte u politiku? Máte tam nějakou takovou hranici, přes kterou prostě nejede vlak? Pokud by to nemělo souvislost s výkonem jeho veřejné funkce, tak třeba rodina je... jako zakázané území, nebo ne zakázané, ale tam nevidím důvod vlastně se do toho pouštět, protože to jsou prostě jako soukromé věci. Znovu říkám, pokud na druhou stranu bude jako politik, který jako bude celou svou politickou kariéru říkat něco a dejme tomu svým rodinným životem bude říkat něco úplně jiného, tak to je, jako na ten rozpor se dá poukázat, ale cokoliv jiného, co by zasahovalo do takhle intimní oblasti, tak tam myslím není důvod vůbec chodit. A znáte nějakého politika, u kterého neplatí, že káže vodu a pije víno? Že neplatí? To znamená, že nekáže vodu.
No, a nepije víno. Já si dokonce myslím, vzhledem k tomu, že politici jako z hlediska svojí profese musí uzavírat kompromisy, protože politik bez kompromisů to jako nedává smysl, tak asi pravděpodobně takový žádný nebude. Což ale nevím, jestli je nutně negativní zpráva. Oni prostě musí uzavírat kompromisy, musí se dohodnout na nejnižším mnohdy společné jmenovateli, tak... Takže když budete chtít, tak je v podstatě vždycky uvaříte v uvozovkách. Téměř vždycky tam najdete něco, na čem můžete demonstrovat nějakou nekonzistenci jejich názorů. Kdy jste se musel hodně držet, abyste si zachoval svou obvykle kamennou tvář? U politika? Myslím u rozhovoru, no obecně. Tak samozřejmě hlavně u politiku předpokládám, že u osobností to asi není tak... Tak tam je to dokonce i žádoucí, mám pocit, jako vykročit pryč z té škatulky nějaký. Ale myslím si, že v momentě, kdy ty rozhovory se dotýkají nějakých věcí jako rasistických nebo nějaké odkazy na holokaust a zpochybňování něčeho takového, tak vlastně tam si říkám, jestli už není chvíle na to vystoupit z té pozice toho novináře a vlastně tam vystoupit jako, nevím, jako Vít Klusák ve svých dokumentech prostě jako nakonec bací do stolu a vystoupí před kameru a je tím účastníkem, tak si říkám, jestli někdy vlastně tahle ta pozice by nebyla lepší. Tak některé rozhovory, například s panem Volným, tam jste se vlastně ani neudržel. Ale pamatujete si třeba i nějaký jiný? Někdy 2015 nebo 16 s Martinem Konvičkou, to byl člověk z hnutí proti islámu, nebo jak se to jmenovalo tehdy. A myslím, že tam to bylo dost těžké, protože tam to právě sahalo jako k věcem, jako je holokaust a tak dále. A tam... Jako myslím, že jsme to nakonec udělali dobře, ale bylo to v tu chvíli poměrně náročné jako nějak ustát to vnitřně, když tam najednou před sebou člověk má někoho, kdo bez uzardění tvrdí věci, o kterých vlastně jsem si myslel, že to přece vůbec není možné, aby si někdo myslel nebo je říkal veřejně. Vy jste prohlásil, že tím nejlepším kritikem je vaše žena. Vaším kritikem je vaše žena. Za který rozhovor vám dala největší čočku? Takhle to nedokážu říct, ale ona mi u rozhovoru, které sleduje, a myslím si, že jich není úplně moc, tak mi dává průběžně čočku za to, na co jsem se nezeptal. Což je pro mě hrozně dobré, protože ona se prostě nerozpakuje dát mi takovou jako nekompromisní zpětnou vazbu, takže já to mám vlastně ideálně nastaveno, takže moje hlava mi dává první zpětnou vazbu, můj editor mi taky řekne, že jsem to udělal blbě a pak přijdu domů a moje žena mi řekne a nezeptal ses na tohle. Tak. A u kterého rozhovoru podle vás jste to nezvládl? Nebo který rozhovor, když jste skončil, tak jste si musel sebekriticky přiznat, že jste to prostě nezvládl? No, před dost lety rozhovor se šéfem Sasky, s Alešem Ušákem, tak to byl taky jako výukový rozhovor a myslím, že doteďka je o nedostatečné přípravě. Mojí teda. A o tom, jakým způsobem ten nedostatečně připravený novinář může být roznesen na kopitech jako sebevědomým, připraveným respondentem. Vy vždycky působíte, nebo téměř vždycky působíte velmi dobře připraven. Je některý typ hosta, na kterého byste si troufl bez přípravy? Z politiky ne. Potřebuju mít aspoň půl hodinu, abych aspoň se nad tou věcí zamyslel, když už jako by nebylo nic jiného. Protože třeba ve volebních vysíláních stejně není díl času na to, aby člověk nad tím nějak dumal. Ale věci, které se týkají armády, některých sportů, letadel, komiksů, tak to bych asi uměl z voleje. A co vás na té práci stále baví, když vlastně dostáváte naloženo ze všech stran? Ty zpětné vazby.
No, mám pocit, že se pořád někam posouvám, tím myslím, že doufám, že se nějak zlepšuju. Jsem zvědavej od přírody a tohle mi uspokojuje to, že se můžu lidí beztrestně ptát a oni ještě ke všemu mají pocit, že by mi měli odpovídat. A mám rád ten jako velký přísun informací, ať už v rešerších samotných a při přípravě, tak potom při samém rozhovoru, tak vlastně to mám rád. A jinak já mám rád, teď jsem se o tom bavil s Danielou Drtinovou, ona miluje ty přípravy na to a já ty přípravy moc rád nemám. Já mám rád potom tu samotnou jako exekuci, tak to mám na tom hrozně rád. A přemýšlel jste někdy, že byste se na to vykašlal? Ne. Nikdy vás to nenapadlo? Jasně, že jsou někdy prostě po, já nevím, měsíci, kdy člověk furt jenom visí na obrazovce a dělá těžké rozhovory, a nebo třeba rozhovory, které nedopadnou úplně tak, jak by si na první dobrou představoval, takže si říká, jestli... Ne, jestli to má cenu. To jsem si neříkal vlastně nikdy, ale jestli by nebylo lepší prostě třeba ještě se podívat někam jinam, ale to vlastně je opravdu absolutně výjimečná záležitost. A kam? No právě, protože ta druhá myšlenka je a kam a pak to jako, já popravdě řečeno nic jiného neumím, takže vlastně vždycky si nakonec řeknu, že mě bálí dobré bydlo v tom, že dělám práci, která mě strašně baví, kterou mám hrozně rád a která mám pocit, že mi nějak jde, tak prostě co bych si stěžoval. Ale když už teda vás napadla ta otázka kam, napadlo vás i třeba tak někde... Jako kam? Kam? To mě teda vlastně nenapadlo. To by, jako pokaždý jsem potom mi došlo, že vzhledem k tomu, že mi bude 49 za chvíli, tak prostě jako začínat v tuhletu dobu je, jako kdo to dokáže, tak má můj absolutní obdiv a představa, že bych já měl nějak začínat úplně znova, je prostě pro mě vlastně nekomfortní. Ztratil jste někdy při svém rozhovoru s někým, koho jste si vážil, o tom dotyčném iluze? Já si vzpomínám na jeden váš rozhovor. Bylo to s profesorem Drahošem po jeho nevyhraných volbách prezidentských. A já teda nevím, jestli se mi to zdálo, nebo jestli to skutečně tak bylo, ale vy jste se mi zdal strašně zklamaný tou osobností profesora Drahoše, protože on tehdy měl říct, respektive měl jaksi sebe reflexí označit viníka toho neúspěchu. Ano, a on toho nebyl schopen a mně se zdálo, že jste byl tou osobností zklamán. Zdálo se mi to, nebo to tak bylo? To se vám nezdálo, to jste viděla správně. A ještě tam byla složka naštvání, protože mě vlastně u jako normálně inteligentních lidí, kteří mají zkušenost z veřejného prostoru, to znamená i z vyjadřování před lidmi a tak dále, tak mě vlastně může vzít úplně čert, když z nějakého důvodu na úplně triviální otázku jako v tu chvíli nechtějí odpovědět přímo. Že vlastně to jako obkružují a tak dále. A nějak to považuji za jejich nedostačivost. A myslím, že tehdy s jako panem Drahošem jsem nějak byl v takovémhle naštvání na to, že to přece jako tím spíš ještě, že jak jste říkal, ten rozhovor byl po volbách, takže už jako bylo vymalováno, tím si už nemohl nic pokazit vlastně. A přesto mu to nestálo za to, aby se do toho pustil. Takže jsem byl naštvaný v tu chvíli na něj vlastně, že jako hraje takovouhle jako zvláštní hru, která by se dala možná odpustit před tou volbou, ale potom vlastně jsem tomu vůbec nerozuměl. Takže jste si řekl, že to je vlastně asi ten důvod možná, proč prohrál ty volby? To nevím. Já jsem jako dost daleko od toho si myslet, že v momentě, kdy se někdo pohybuje a mluví s politikama, že politice rozumí. Já myslím, že politice zase tak moc nerozumím, takže vlastně nevím, proč to Drahoš prohrál tehdy. A můžu se to jako domýšlet, ale názor má každý a není úplně důvod, abych já jako svoje nějaký amatérský prostě jako ty vykřikoval na hlas. Poučil jste se nějak z toho rozhovoru? Nebo měl jste takových reakcí více, jako je ta moje? Jako, že jste působil zklamaně, že vás ten člověk zklamal? Ne, jste první, která to říkala, ale já si ten rozhovor pamatuju, protože tyhle ty rozhovory jsou jako významné. A mám pocit, že to spíš asi tehdy zapadlo jako v tom, že jako vyhrál Miloš Zeman prostě podruhý a jako, že
ten souboj mezi těma dvěma stranama prostě jakoby překryl tyhle ty jemný niance, kterou vy jste viděla. Máte vlastně ještě o nějakých politicích nějaké iluze? Hrozně jako drsná věta, když řeknu, že nemám. Ale to je... jako mně se s nás žije a pracuje, když si nebudu stavět někde nějaké vzdušné zámky a říkat si, ah, to je ten politik, který nás tady všechny jako spasí. Protože to evidentně nikdy nikdo nebyl a nebude. A jako všichni mají temné strany jako svojí duše a světlé strany a tak dále. A takže z tohohle pohledu musím říct, že nemám, ale je to tak jako sebezáchovný spíš mechanismus. Takže i vy, když volíte tak nějak vnitřně menší zlo? No, a já jsem, myslím, dost oldschoolový volič, protože volím podle programu, což mám pocit, že už skoro nikdo nedělá. Možná zase začnou ti lidé volit. Je to možný, no. Vy teď před volbami připravujete z DVTV sérii rozhovorů. Vyjedete do regionu, bude jich 8. Ano. Navštívíte 8 regionů. Proč jenom 8? Proč ne 14? Protože musíme myslet na to, abychom vlastně celý ten cyklus DVTV roadshow volebních jako zvládli bez újmy na nás, na samotných. A nás je málo, nás je 15 a když jsme si to spočítali časově, tak jak to je, volby jsou vlastně druhý víkend v říjnu, tak těch 8 je vlastně na hranici toho, co zvládneme a co zvládneme tak, aby všichni ti lidé, kteří do těch 8 měst přijdou, tak aby viděli vlastně jako 100% odvedený výkon, aby tam nebyly žádné mezery. A budou někteří politici, které nepozvete? My pozveme, máme nějaký klíč, máme takovou kombinaci vlastně jako volebních modelů od těch významnějších agentur. Takže politici již, nebo spíš z politické strany, jsou osloveni. Ty jednotlivé speciály máme rozdělené podle zaměření zdravotnictví, sociální věci, zahraničí a tak dále. Takže jsme chtěli jejich experty. To, koho pošlou, je celkem vlastně na nich. Ale musím říct, že třeba SPD je poměrně jako trpělivě politickou stranou, která nás odmítá. Takže oni, i přesto, že by tam měli být z mého pohledu, tak tam s největší pravděpodobností nebudou, ale třeba budeme překvapeni všichni. A v čem podle vás budou ty debaty jiné, než budou podobné debaty veřejnoprávní televize ČT? Musím neskromně říct, že si myslím, že ten tým, který teď máme, tím myslím obě Daniely Písařovicovou i Drtinovou, Michala Rosypala a mě, takže umíme dělat prostě skvělé rozhovory. To je jako, to prostě musím říct a na tom bych vlastně stavěl jakoby tu komparativní výhodu vůči ostatním. Máme s ním velkou zkušenost, protože všichni jsme dělali mnoho volebních vysílání, víme, kde jsou slabá místa toho, protože samozřejmě ty volební debaty, prostě kde máte panel 7 nebo 8 lidí, jsou a priori vlastně smrt. Takže vlastně my s tím budeme pracovat trošku jinak. A myslím si, že vlastně z toho vznikne věc, která během těch 2 hodin, které tam s námi diváci stráví, tak dá minimálně o tom tématu vlastně jako velice, velice strukturovanou a podrobnou odpověď na mnoho otázek. Tím, že Česká televize ztratila ty moderátory, které jste jmenoval a které máte vy, ztrácí podle vás tedy Česká televize svou úlohu v tomto? Úlohu určitě nestrácí, ztrácí skvělé lidi. Ale úlohu určitě nestrácí, je to veřejnoprávní médium, stejně jako rozhlas a jejich role podle mě tady je velká. Velká otázka je, jak by tu roli měli plnit. No a když nemáte lidi, plní dobře tu roli? Podle vás? Vy dobře víte, za jakých okolností jsme odcházeli z České televize, takže to je pro mě jako trošku komplikované. Ale mnoho našich diváků by možná chtělo znát odpověď od vás. Já tomu rozumím. A myslím si, že v jiných předvolebních vysíláních Česká televize tu svoji roli plní. Jiná otázka je, že když na to teď nebudou mít Danielu Písařovicovou, která to bude dělat u nás, tak možná ty rozhovory jejich nebudou tak dobré.
Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Martin Veselovský. Díky, že jste přišel. Bylo mi potěšení. Mějte se hezky.